Tak já si myslím, že mi tam vyšlo úplně všechno, takže vlastně asi ne. A musím říct, že pro mě osobně to bylo trošku těžký s dechem a tak dále, ale prostě je to evropský šampionát, takže člověk prostě chce a vlastně jako když to řeknu, tak i možná musí. A jsem rád, že jsem týmu dokázal pomoct, že oproti tomu Španělsku, kde jsem vlastně nehrál, jsem udělal pokrok a jako od toho tady asi všichni jsme, aby jsme prostě udělali maximum pro ten mančaft. Určitě se to asi nestává, že člověk, si to bylo z 5 gólů, dá 4 v rychlém sledu. A samozřejmě je to jako obrovská psychická vzpruha, já nebudu lhát, jako pak jsem se cítil celý zápas dobře a myslím si, že mě to tam padalo dál až na nějaký šance, ale je to, v bráně Bosny byl výborný brankář, který vlastně asi taky něco musí chytit a já jsem se svýma vlastně, co je nejdůležitější, s výkonem týmu spokojený. Tam asi to byla nejdůležitější pasáž, ale my jsme ty pokyny, co jsme měli, myslím, že jsme plnili, taktiku jsme dodrželi. Bohužel nám tam něco nespadlo, což se prostě stává, takový pasáže v tom zápase jsou, ale prostě pořád jsme do toho dávali maximum a nakonec je z toho 8-gólový výsledek a jak říkám, kdyby jsme proměňovali trošku víc, tak to mohlo být třeba i větším rozdílem. Je to super, já si myslím, že jenom jediná škoda, že jich nemůže být víc, ale i tak dokázali vytvořit obrovskou atmosféru a my si toho prostě obrovsky vážíme, prostě že ti lidi chodějí, jako pro mě je to de facto takový, když to řeknu, jako domácí mistrovství, protože je to prostě blízko a já si to užívám a my si to všichni užíváme a doufám, že proti Švédsku taky přijdou podpořit, protože to prostě bude zápas o postup do té hlavní části. Nebo prostě od toho tady jsme, no, aby jsme se prostě pokusili vyhrát a když jsou Švédi favorit, tak prostě teď je cíl jako jedinej. Myslím si, že je jedno, jestli prohrajeme o 30 nebo o gól, prostě my musíme vyhrát, aby jsme postoupili dál a tak se musíme nastavit, že prostě bereme jenom vítězství.